Čus, já jsem tady, já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu tady nejsem sám, jsem tady s Barborou Štanclovou. Ahoj. A v dnešním videu si zahrajeme challenge na GeoGuessru a ten, kdo prohraje, tak dostane do hlavy tady tyhle ty indiány v bílé čokoládě. Využijeme tohle to, protože nemám sáčku a už jsou dva dny prošlý, jo, takže už bychom je nejedli, takže aspoň využijeme na tohle. Ten, kdo vyhraje, tak tomu druhému to takhle dá o hlavu. Co? Dva dny prošly. Tak možná dva týdny, a to jedno. Takže ten, kdo bude mít víc bodů z pěti kol v GeoGuessru, budeme mít časový limit. Každý bude mít vlastně jakoby jednu hru, což je pět kol, a každý bude mít na jedno kolo jednu minutu. A teď konci dáme kamenušky papír o to, kdo bude začínat. Kamenušky papír teď. Já začnu třeba, to je jedno. Začneš? Jo. Ok. Dej play. Ne. No to už, že už jsi chtěla dát start game. Jo. No však dám časové to, minutu. Mm-hmm. Tak jo, a můžeš chodit a všechno. A nesmíš používat ostatní prohlížeče ani nic. Dobře. Prostě z hlavy to musíš, okay? Okay? Tak jo. Jdeme na to. Nebo... Já mám strach. Startně se to když chceš. Proč mám minutu na to, to je tak těžký, ach jo. Dobře, já. Pojď za mnou. Chtěl bych jenom říct, že oba máme na to minutu. Pojď za mnou. A jo, vlastně. Hači, co, kam jdeš? No tak se posuň, já půjdu sem. Tak jo, čau. Počkej. Jo. Dobře, tak jo, jdem na to. No. Tak kde seš, Báro, ty jo? No tak to vím hodně. Čekej mi, jo, až máš budu... na to minutu, jo, máš už jenom 50 sekund. Já vím. Ticho. No víš, že tady je bus, nějaký domeček, jezdí tady vlaky. Proč to je tak, kámo, to tak těžký? Hej, jak koukám na tu Báru, tak si myslím, že vyhraju teda. Nechci nic říkat. Otice? To kde je? Otice? Kde to je? Co to je? Kde jsou otice? Tak přísahám, že otice... Máš 17 sekund, Báro, 17 sekund. Kurňa. Nevím, absolutně netuším. Asi hodíme to sem někam, no. Tady sem. Kolik? 72 km. A to není tak špatné. No jako na to, že jste úplně typoval, tak to je docela dobrý. Upřímně si myslím, že jsi docela také. No dělej, pojď další. Jo, jasný, jasný. No, že tak jo, že jsi úplně typoval. Skladek pro nám... Já vím, kde to je. Přísahám, že toto vím, kde to je. Mhm, tak já tuším úplně, přesně. No kde to jestli je? Se nemýlím, tak tady tu možná vždycky jezdím do Brna. To fakt? Mhm, myslím, že jo. Tak já bych tak k Brnu rovnou teda. Až 40 sekund. Se nám podívám, já to jako proklikám. Si až srandu. Myslíš, že to je tam, kam jezdíš, jo? Jo, jo. Přísahám, že je. To je Brno Znojmo. Tak to vím. Tak a teď si myslím, kde je Znojmo? Tady? Tak tady. A jo. Hej, to je Lucky! Yes! Fakt jezdím do Znojma. Hej, okay. Že to je Lucky. Kámo. Lol, tak to je extrém. OK, tak to je tohle. Tak to vůbec nevím. 50 sekund. Čelechovice, Studenec. Aha, směr Brno, dobře. Kámo, zase u prostě Brna. Prostě jo. Takže prostě jo. Víš, kde je prostě jo? Jo, vím. Olomouce. Kámo, tak to prohrávám. Někde asi... Že se může nějak tak podívat. Děkuji, abych tě poradil, jo? Podle té značky se mohla poznat, kde to je. A ze šnůb. Takže počkat, to bude někde tady. No to 12 sekund, tady to bude někde. 11 kiláků? Mhm. Na druhou stranu. To vůbec nevadí. Protože tam, že jo, bylo napsáno, že prostě je 2 kiláky. A to bylo 5 kiláků. 5? No a byly tam ostatní, no ale jako dobrý, že? Nevadí, vůbec nevadí. Co je tohleto? Kristoj oči, kde to je? Ave Media. Tam to možná znám. Vůbec nevím. Tak přiznám, tady jsem ještě nebyla. Proč mi pán někde, kde už jsem byl někdy? To je jak Praha. O2 Arena. No tak to máš free, jestli to je Praha. Jsi to trochu zoomla, ne? Trošku. Autosalon. Myslíš si, že to je Praha? Řekni mi, až budu mít 10 sekund, jo? Ne, tak jo, tak já ti řeknu, až budeš mít 10 sekund. Ty ve, vůbec nevím. Švehlava. Ta. Máš 10 sekund. Kámo, já to tam znám. Tam je bylý můj kámoš kousek, já jsem to tam znal. Já jsem to někam hodila rychle, víš, to ale... To je totiž moc Praha už teda, ne, jako... já jsem to rychle někam hodila, víš, jo, ale... Jako mohla to tím líp, no, trochu. Ale má... Měla jsem 5 sekund, tak jo. A máš 14 000 bodů, to je dobrý. No, já jsem si myslím, že ta, když kouká tu Báru, tak to nebude moc dobrý. Jako... To no, jasný, výmluvy, tak já ještě mám no, tak uvidíš, co já tě ještě porazím. Však máš ještě 5 kol. Javorník, Rozlena, Horečky, Ružnov, pod Radhoštěm, já vím, kde to je. To bude tady někde, počkej, to je tady nahoře. No jo, tak hledám Ružnov pod Radhoštěm, to je někde tady, to vím. Ružnov pod Radhoštěm tam, to znamená. Znamená, že Lubina a pustevny. Máš 10 sekund. A to někam tady hodně. Jako Bára se docela jede, ty jo. Vidím třeba sem tady někde.
8 kiláků, tak pěkně, no. To je jako docela dobrý, no. Krása. Jako myslím, ale nejvíc mě rozbilo to Znojmo Brno teda. Jakože to jsem hned věděla, kde to je, jako. Ty kokos. No, tak to asi nevyhrou, no. Takže 18 000 pointů. Tak já jdu hrát, no. To je hodně štěstí, jakoby. Tak to není moc fresh, no. Jako čeká všechno, no, ale tohle. Tak jo. Tak jo. Pojď, předuď se, pojď. Tak já jdu totální tryhard. To pojď, mě to jdu. Tak jdu. No, ukáž. No kámo, co to je, že tady není ani cedule. Ne, počkej, já mám pocit, že vím, kde to je. Počkej, proč? Já potřebuji rychle najít, hele, tady je nějaké město, ukáž nám to. Pěnčín, dobrý. Kámo, neznám žádný Pěnčín. Pěnčín. A tím jako nechci dehonestovat to jméno, nebo tak, ale neznám prostě Pěnčín. Kámo. Tady 30 sekund a absolutně nevím, kde jsem, absolutně nevím. Vůbec, nevím nic, co je tady? Čechy, pk, vůbec nevím, kámo, já nevím, kde to je vůbec, hej, koukej, ten týpek jede moc rychle, koukej na to, zpomal, ten týpek, co jde Google Mapy, to dobře speedrunoval, Hana, region Hana, kámo, tak to nevím, kde může být, region Hana, no. A máš 2 sekundy, to bude špatně, já jsem dostal 3 body, kámo, kámo, ale nefér, já znamím žádnou ceduli, jen Pěnčín, počkej, ježiš, tak to jsi měl lík jak prase, kámo, lík? Já potřebuji najít nějakou značku, ty jsem měla hned vždycky značky, já tu nemám nic, doslova tu nemám nic. Já typek, kámo, s koštětem v ruce. Kámo, tady je vlakový nádraží, horní police, kdyby to byly horní Počernice, tak vím, kde to je, kámo, už jsem si myslel. Horní police, to jsem taky v životě neslyšel. Kámo, ček, to je nefér, kámo, hej. Nice, no. Žando, kámo. Kde je Žandov? WTF? Život, já jsem neslyšel Žandov! Co? Já jsem to nedal sem ani! Hej, já jsem klikal sem. Určitě. Já nemůžu říct, já nemusím pryč na chvíli. Kámo, to je nefér. No. Tak já si prohraju, no, moc těch bodů teda nemám. Did you enjoy this location? Jo, kámo, 5 hvězdiček, nádherná lokace. Mhm, high quality, skvělý, super, nádhera. Žandov, pecka. Ty jako koukám, že bára jakoby zdrhla. No, mě nezbývá nic jiného než jít na dalšího. Aspoň mě nebude znervozňovat, nebo tak. Vůbec nevím, kde jsem, ale já nevím, však jí to dával do měst, mě to tady dá prostě na pole, k poli, doslova. Já tady mám cenzuru. Ej, co tady je napsáno? Ukáž? Kámo, to tam prostě sněje vedle v pokoji. Ček, tady byla nějaká oranžová ta, ne, značka. Velký rybník sever, oka. Vůbec nevím, co to je, kde to je, jak to je a tak. A mám 26 sekund, takže jakoby pecka, no. Hej, já nevím, jestli jsem na to fakt noob, anebo jsem jenom unlucky, že mi to dává takový lokace těžký. Ruprechtov? Báro, kde je Ruprechtov? Ruprechtov, dobrý, já musím. Kámo, ale hej, ale mě to dá úplně těžký věci. Kámo, mě to dalo Ruprechtov, ty bys věděla, kde to je. Je úplně těžký, ty. Já jsem se zase rozbrečela smíchy. No. Já to fakt nezvládla. Kámo, další. Tady je řeznictví. Nikde tady není značka třeba nějakého většího města, který bych jako mohl vidět. Co, ačko, bacha. Ej, kámo, ale já nevím prostě. Hele, poprvý tady mám nějakou normální tabuli. Turnov, Praha, Jablonec. Nad ní jsou. No, Jablonec je tady. Někde? Ne? Nahoře? Kde je Jablonec? Tady někde. Hej, tak já si myslím, že to bude někde tady. Zatím. Jablonec. Když doprava, tak do Prahy. Turnov, Praha, Jablonec. Hm. A já nevím, kde je sever, ale já si typnu, že to... No, tak to bude někde tady. Já si typnu, že to je takhle tady někde. Ukáž? Co? Cože? To je úplně vedle. Já vím, že já jsem tady někde, jo tady, aha. Já jsem ukazoval někde tady, no. Tak já jsem si myslel, že to je někdo, kdo jede odsud, takže tady to je jakoby, že najde na směr na Prahu i na Jablonec. To je 14 jako pojíčka. To je poslední, jo? No. Tak to je někde v Praze. Kdo to je? Aha, tak to je Ostrava. To bude někde uprostřed. Ty víš, kde to je? No vím. Tak mi poraď, ne? To poradě zoomně, projeď to. No já nevím, kde to mám projet, že jo? Je to v Ostravě. Fakt? Wow. Wow. Tak já to je takhle bejtíš, jo? Máš 3 sekundy, rychle. Tak já mám takhle sem. Let's go, konečně něco blízko. Hej, hele, asi jsem prohrál, že jo? Já mám 6000 pointů, ty jsi nějak 16 000. Jo. No nic, pojďme dát ten rest teda. Tak jo, já proto jdu. Ještě ne, ale nedáš mi pecku, že mi zlomíš nos, ne? Ne. Tak jsem prohrál, že Bára mi jde dát. Tohle do obliče, ale pojď.
Dejte like, díky, že jste dokoukali video sem a mějte se, čau. Ahoj.